se tady měš, aby to si zadat. To si jdeme. To se bude bát. Jsme teď objevili šarní bunku. Tak pojď, aby se skupnější kovat. Podle čeho jsi to poznala? Podle stop? Jo. Tak a tady jsme našli asi bydliště Hejkal. Když už jsme konečně našli zpátky cestu do civilizace, objevili jsme malé dětské hřiště. To byl šupa, veď? Veď? Jdeme. Dokázali, veď? No. Otočíš se na mě a zamáváš?